Přeji vám dobrý večer. Moc se omlouvám, že budu mluvit česky. Moje slovenština je slabá, ale grační, takže manželka mě varovala, abych se nepokoušel ani do toho vkládat slovenská slůvka. A my se budeme dneska zabývat, jak bylo teď naznačeno, tématem povolání na příkladu proroka Jeremiáše, ale vzhledem k tomu, že dnešní večer je Velký pátek, velkopáteční večer, který má svou vlastní náplň danou křesťanskou tradicí, kterou je třeba neustále jakoby si připomínat, protože to její poselství je pro život věřícího člověka nesmírně důležité, tak já začnu textem, který máme napsán v Lukášově evangeliu a který je vlastně základem toho Velkého pátku, nebo té velkopáteční slavnosti, anebo může být i základem celé té velkopáteční bohoslužby. Budu číst dva texty. Oba dva budou z evangelia Lukášova. A nejprve to bude text z 23. kapitoly od verše 44. Bylo už kolem poledne a nastala tma po celé zemi až do 3 hodin, protože se zatmělo slunce. Chrámová opona se roztrhla v půli a Ježíš zvolal mocným hlasem: Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Po těch slovech skonal. Když setník viděl, co se stalo, velebil Boha a řekl: Tento člověk byl v skutku spravedlivý. A ti, kdo se v celých zástupech sešli na tu podívanou, když viděli, co se stalo, odcházeli bíce se do prsou. Všichni jeho přátelé stáli opodál, i ženy, které Ježíše doprovázely z Galileje, a všechno to viděli. Členem židovské rady byl muž jménem Josef, člověk dobrý a spravedlivý, který nesouhlasil s jejich rozhodnutím a činem. Pocházel z židovského města Arimacie a patřil k těm, kdo očekávali království Boží. Ten přišel k Pilátovi a požádal ho o Ježíšovo tělo. Sňal je z kříže, zavinul do plátna a položil do hrobu vytesaného ve skále, kde ještě nikdo nebyl pochován. Byl pátek a začínala sobota. Ženy, které přišly s Ježíšem do Galileje, šly za ním, viděli hrob i to, kde bylo tělo pochováno. Tyto dvě perikopy popisují vlastně náplň událostí, které se odehrály v druhé polovině toho pátečního dne. V té první polovině se odehrály ty události, které jsou popsány v předchozích perikopách té 23. kapitoly. A my bychom je mohli shrnout, ty události, pod pojem Ježíšovo povolání, protože v tomto okamžiku si ho Bůh povolal k sobě. A my známe, že ten výraz povolat si někoho je i v češtině používaný pro smrt. Že povolat si ho k sobě. Takže takhle vypadalo povolání Ježíše Bohem do jeho náruče. Můžeme na to hledět touto perspektivou, nemusíme na to nutně hledět tou perspektivou zprávy o smrti. Ono je to vlastně rub a líc jedné skutečnosti. A Ježíš, ta smrt tady byla vidět v přímém přenosu, byli tam lidé, kteří prostě se tam přišli jenom kouknout,
ale ta smrt na ně velmi silně zapůsobila. Lukáš tam sděluje, že ti lidé, kteří tu smrt sledovali a původně si mysleli, že ji budou jenom sledovat jako diváci, aby měli další zážitek, tak odcházeli bíce se do prsou. A neboli ta smrt byla velmi silným zážitkem, který je někam posunul, posunul je k nějaké formě sebereflexe. Což vypovídá o tom, že se tady dělo něco nadpřirozeného, že skutečně šlo o povolání Ježíše Bohem. Je třeba si všimnout ještě, koho to Pán Bůh k sobě povolal. Povolal k sobě toho, který řekl, Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. To je jeden ze sedmi Ježíšových výroků, které pronesl na kříži. Všechny jsou velmi silné. V žádném evangeliu není všech sedm, ale ve všech čtyřech evangeliích, když je srovnáte, tak dojdete k číslu sedm. Tohle je jeden z nejsilnějších výroků. A ten sděluje, že Hospodin povolal člověka, který se mu odevzdal, jo, který se mu dal k dispozici. A s tím souvisí, s tímto motivem, souvisí ten druhý text, který jsem chtěl s vámi otevřít, abych připomněl ty události velkopáteční noci. A ten je zapsán taktéž v Lukášově evangeliu, ale v kapitole předchozí. A tam je perikopa, která se jmenuje Modlitba v Getsemane. 22. kapitola, 39. verš a dále. Potom se jako obvykle odebral na Olivovou horu, učedníci ho následovali. Když došel na místo, řekl jim, modlete se, abyste neupadli do pokušení. A pak se o nich vzdálil, co by kamenem dohodil, klekl a modlil se. Otče, chceš-li, odej mi ode mne tento kalich, ale ne má, nýbrž tvá vůle se staň. Tu se mu zjevil anděl z nebe a dodával mu síly. Ježíš v úzkostech zápasil a modlil se ještě usilovněji. Jeho pot kanul na zem jako krůpěje krve. Pak vstal od modlitby, přišel k učedníkům a shledal, že zármutkem usnuli. To se nestalo o Velký pátek, ale já jsem ten text připomněl kvůli tomu, že ho s těmi událostmi Ježíšova umírání a smrti spojuje jeden velmi silný motiv. A to je motiv Ježíšova naprostého odevzdání se do otcových rukou. A tady je ten motiv vyjádřen v té modlitbě Ježíšově, ve které zní, já bych radši, aby mě to nepostihlo, ale své vůle se vzdávám a chci, abys to udělal, jak ty chceš. Neboli není důležité, co já chci, ale je důležité, co ty chceš a to já, tomu já přitakávám nebo tomu se chci podřídit. Motiv odevzdání se Bohu spojuje obě dvě ta místa. Je to motiv, který vyjadřuje, že právě tento člověk, který se vším všudy odevzdal Bohu, je tím Bohem povolán k sobě. Jo, to je rub a líc jedné skutečnosti. Bůh zavolá toho, kdo se mu odevzdává. My si při té velkopáteční noci připomínáme nejenom tu Ježíšovu smrt, ale i to, ke komu ten Ježíš odchází, když umírá, kdo si ho volá, s kým udržuje kontakt, s kým je ve vztahu. Samozřejmě můžeme říct, že tento Bůh si Ježíše povolal na počátku jeho života, možná ještě dřív, to necháme stranou, protože si připomínáme jenom tyto události. My jsme si teď všimli, jak vypadá Hospodinovo povolání člověka na konci jeho života.
když Bůh si někoho volá k sobě. A teď si tuhle myšlenku doplníme obrazem toho, jak vypadá povolání člověka na začátku jeho života. A to je ten text, který otevřeme z proroctví Jeremiášova. Bude spojovat téma povolání. Na tom Jeremiášově povolání je ten motiv toho povolání vyjádřen velmi silně a výrazně. A Jeremiášovo povolání není jediné povolání, o kterém máme na stránkách Starého nebo Nového zákona nějakou zprávu. Ale na tom Jeremiášově povolání to je vidět velmi zřetelně, jak to vypadá. Pro ilustraci jenom připomenu, že se setkáváme i v příběhu Abraháma s povoláním, i v příběhu Mojžíše, tam je to také poměrně zřetelné, nebo v příběhu Jonáše, nebo v příběhu Samuela se setkáváme s motivem povolání Bohem na začátku jeho života. Jde o povolání, které je voláním toho člověka k nějakému úkolu, který má plnit. A současně je to voláním člověka do Boží blízkosti, protože ten úkol, který má plnit, je úkol, který dává člověku Bůh a ke kterému také dává Bůh sílu, aby ten člověk to byl schopen realizovat. To byla ilustrace. A ten text, který budeme sledovat u Jeremiáše, má pozoruhodně silnou spojnici s tím motivem, který jsme si četli o umírajícím Ježíšovi. Budu číst kousíček z Jeremiášovy první kapitoly, a sice od verše 4. do verše 10. Stalo se ke mně slovo Hospodinovo. Dříve, než jsem tě vytvořil v životě matky, znal jsem tě. Dříve, než jsi vyšel z lůna, posvětil jsem tě, dal jsem tě pro národům za proroka. Na to jsem odpověděl. Ach, panovníku Hospodine, nevím, jak bych mluvil. Jsem přece chlapec. Ale Hospodin mi pravil, neříkej, jsem chlapec. Všude, kam tě pošlu, půjdeš a všechno, co ti přikážu, řekneš. Neboj se jich, já jsem s tebou a vysvobodím tě, je výrok Hospodinův. Hospodin vztáhl svou ruku, dotkl se mých úst a pak mi Hospodin řekl, hle, vložil jsem ti do úst svá slova, hleď, tímto dnem tě ustanovuji nad pronárody a nad královstvími, abys rozvracel a podvracel, abys ničil a bořil, stavěl a sázel. To Jeremiášovo povolání, jak jsme si ho tady četli, je formulováno třemi Hospodinovými výroky. Jo? Třikrát promluví v tom textu Hospodin, jednou promluví Jeremiáš, pokud nepočítáme ty meziřeči, které jsou taky Jeremiášovi. Ve svém prvním výroku, v tom 5. verši, oznámí Hospodin Jeremiášovi své úmysly nebo svá rozhodnutí, která učinil o Jeremiášovi bez Jeremiášova vědomí. Současně tím Hospodin konfrontuje toho proroka s úkolem, který pro něj má. Prorok má tedy slyšet to první, co ten mladý muž Jeremiáš
má slyšet, je to, že už je o něm rozhodnuto. On vstupuje do života a slyší, že o jeho životě už někdo rozhodl. Slyší, že má úkol a slyší, že není důležité, co chce on sám. Proto není ani možné, aby si svůj život utvářel podle svých představ. Hospodin mu v tom prvním výroku sdělí, že si jej připravil. V tom původním textu je napsáno, že ho přímo zakouší toho Jeremiáše, ještě dřív, než se narodil. Hospodin zakouší Jeremiáše dřív, než se dostane na tento svět. A v té době, to znamená ještě dřív, než se Jeremiáš narodil, Hospodin také rozhodl o Jeremiášově roli. Jeho rolí je, dal jsem tě za proroka pro národům. Ne pro Izrael, ale pro národům je tam řečeno. To znamená, že Jeremiáš bude Hospodinu k dispozici, protože prorok je ten, kdo musí být plným časem Hospodinu k dispozici. Jeremiáš bude Hospodinu k dispozici proto, aby sděloval nějaké poselství, které Hospodin chce říct pro národům, to znamená mimo Izrael. Jeremiáš na toto Hospodinovo rozhodnutí reaguje slovy: Hospodine, já nezakouším tvé mluvení, protože jsem mládenec. On neodmítá ten úkol, ale on se pokouší chabě argumentovat a říct Hospodinu, že na to nemá. On říká, já mám sdělovat něco pro národům, ale já tvůj výrok neznám, neboli co jim mám sdělovat. A navíc jsem dopředu diskvalifikován svým věkem, protože můj věk nezaručuje, že ta moje zpráva bude důvěryhodná a že budu mít nějakou autoritu. To je pozadí toho slova. Jsem mládenec. To znamená, já to nemůžu plnit, roli proroka. Hospodin to odmítá a ve svém druhém výroku tu Jeremiášovu interpretaci nepřijme. Řekne mu, neříkej, jsem mládenec. Zakazuje mu tedy pokračovat, Hospodin zakazuje Jeremiášovi pokračovat v tomto způsobu uvažování. Zakazuje mu vyvozovat určité následky z Hospodinova slova. Zakazuje mu zaujímat k Hospodinovu výroku svoje vlastní postoje. Jeremiáš si nemůže vysvětlovat skutečnosti, kterým nerozumí racionálně. Nemůže používat při argumentaci, při rozhovoru s Hospodinem, při argumentaci ve svůj prospěch, nemůže používat logickou dedukci neboli selský rozum. To stojí v pozadí toho odmítnutí. Neříkej, jsem mládenec. Jo, to je logická reakce od Jeremiáše. Ale Hospodin tuhle tu reakci nepřipouští. Jeremiáše tedy hned na počátku své činnosti dozvídá, že se některých myšlenkových postojů nebo myšlenkových postupů, konkrétně dobře zdůvodněné racionální argumentace, nemůže vůbec dopouštět, že se jich musí vyvarovat. Prostě některá slova nesmí říkat. Ba, něco si o sobě ani nesmí myslet. Z toho se ukazuje, že prorok, který má být Hospodinu k dispozici, není svéprávný před Bohem. Bůh mu nedovoluje některé skutečnosti vyslovit ani domýšlet. Bůh bude rozhodovat o tom, co bude Jeremiáš moci říkat
i o tom, co si bude Jeremiáš moci myslet. To se dozvíme za chvilinku. Prorok se dozvídá, že jej Hospodin bude řídit zcela. Konkrétně, že Hospodin bude určovat, kam smí a nesmí cestovat a co tam bude muset říkat. Jeremiášova řeč bude napříště v moci Hospodinově, stejně jako jeho vůle a snaha určovat si svůj pohyb. To všechno bude v moci Hospodinově. A tento Bůh očekává od Jeremiáše jedno jediné, a to je absolutní oddanost a poslušnost. Teď se to může začít spojovat v našich myslích s tím, co jsme si řekli o Ježíšovi na začátku toho našeho povídání. V těch dvou textech, v jednom textu, když umíral v té modlitbě, a v tom druhém, když se modlil v Getsemanské zahradě. Tohle Ježíš ví také, v této pozici je Ježíš stejně jako Jeremiáš. Jeremiáš bude moci plnit, jenom plnit Hospodinovy pokyny. Bude moci vyjadřovat jen to, co mu určí Hospodin, nikoli to, co si sám myslí. Tady to máte výslovně řečeno. Všechno, co ti přikážu, řekneš. Budeš mluvit to, co ti přikážu. Jeho názor na tento životní program není vůbec brán v potaz. Aby Hospodinovi příkazy ten prorok mohl vůbec plnit, aby mohl plnit Hospodinův úkol, musí být na něj nastaven. Musí Hospodinovi příkazy a Hospodinův úkol považovat za důležitý, musí vědět, co po něm Hospodin požaduje, kam jej Hospodin posílá, musí vědět, co Hospodin říká, musí Bohu naslouchat a musí mít vůli se mu podřizovat. To prorok dobře ví. A proto již na počátku své řeči klade silný důraz na Hospodinovy výroky. Proto jsou tam hned tři na začátku. Ale on to ví i Ježíš. Ježíš ví, že aby mohl plnit Hospodinovu vůli, tak musí tu Hospodinovu vůli považovat za důležitější, než je vůle jeho. To je to, co jsme slyšeli z té getsemanské modlitby. A musí se tomu Hospodinu zcela oddat. Musí mu být absolutně poslušný. Což zase je o Ježíšovi řečeno v epištole Filipenským. Zákaz něco říkat, neříkej jsem chlapec, není jediný zákaz, který se Jeremiáš z Hospodinových úst dozvídá. Hospodin mu zakazuje dvě věci. Zakazuje mu mluvit tak, jak mluví, a zakazuje mu bát se. Neboj se, já budu s tebou a vysvobodím tě. Je v českém ekumenickém překladu, doslova je tam napsáno, neboj se jich, protože já jsem s tebou, a abych tě vysvobozoval. Takže Hospodin mu zakazuje určitá slova vyslovit a pak mu zakazuje určitý postoj, to znamená, zakazuje mu bát se. Jeremiáš slyší tyto zákazy a u toho druhého zákazu slyší i zdůvodnění. Proč se nesmí bát a proč se nebude bát? Co je příčina toho, že se nebude bát? Protože jsem s tebou. To znamená, ten zákaz je zdůvodněn přítomností Hospodinovou. Když jsem s tebou, ty se nemůžeš bát. Nesmíš se bát. Poslední Hospodinův výrok u Jeremiáše je v 9. a 10. verši. Tam znovu Hospodin reaguje na to, co ten Jeremiáš řekne. A sice na tu druhou část té Jeremiášovy námitky.
Ta první část Jeremiášovy námitky zní: nevím, co bych mluvil, a druhá část: jsem přece chlapec. My jsme si rozebrali tady tu námitku: jsem přece chlapec, na tu Hospodin reaguje v 7., v 8. verši a v 9., v 10. verši reaguje na tu druhou část té námitky: Hospodine, nevím, jak bych mluvil, doslovný překlad je: nezakouším tvá slova. To je závažná námitka. Oproti té předchozí, jsem chlapec, kterou Hospodin schazuje ze stolu, tuto námitku bere vážně a řeší ten problém, který mu Jeremiáš předestřel. Jeremiáš mu říká: nezakouším to, že mluvíš. A Hospodin udělá něco, aby Jeremiáš to Hospodinovo mluvení zakoušel. Dělá to zvláštním způsobem, podobně jako to už předtím udělal u Izajáše. Dotkne se jeho úst. U Izajáše se dotkne jeho úst jakýsi žhavý uhlík. Tady se Hospodin dotkne svou rukou Jeremiášových úst. Jeremiáš tedy od této chvíle Hospodinova slova bude je zakoušet bezprostředně, a to tím, že je bude mít ve svých ústech. Nebude je mít nikde napsána, nejsou mu vložena ani do srdce, ani do mysli. Jsou v jeho ústech. To neznamená, že by měl Hospodinova slova k dispozici vždycky, když se mu zachce. To neznamená, že teď bude vždycky vědět, jak má odpovídat nebo co má říkat. To znamená, že vládu nad svými slovy si ponechává Hospodin, ale ta slova Hospodin vkládá do Jeremiášových úst. A pokud pak Jeremiáš začne mluvit, tak to, co z jeho úst bude vycházet, budou Hospodinovy výroky, protože mu je tam Hospodin vložil. Pak dostane Jeremiáš pokyn: hleď, dívej se, pozoruj, nebo vys. Hospodin tedy očekává, že si bude Jeremiáš muset něčeho všímat, že má být pozorný, že má pozorovat. A hned mu také řekne, co má pozorovat. Musí registrovat svou novou roli, kterou dostává, úkol, který je s tou novou rolí spojen. Doslova je mu řečeno, že Jeremiáš je pověřen správou nad pronárody a nad královstvími. On bude slovem spravovat pronárody a království, jako kdyby byl jejich vládce. Ale to není, on je obyčejný prorok. Jeremiáš má mít doslova ty pronárody pod dohledem, má je navštěvovat. To všechno znamená to slovo, které se tady používá v tom původním textu. A má ty pronárody ovlivňovat. A pak Hospodin řekne, jakým způsobem ten svůj úkol má plnit, jakým způsobem má vykonávat správu nad pronárody, jakým způsobem má mít ty pronárody pod dohledem, jakým způsobem je má navštěvovat. A použije pro ten popis toho úkolu Hospodin, použije 6 sloves, jimiž Jeremiáš bude vykonávat Hospodinův úkol, to jest správu nad pronárody. Těch 6 sloves můžeme rozdělit na 2 druhy nebo do 2 kategorií. Nejprve má provést jejich destrukci. Ta je popsána 4 slovesy. Nad královstvími abys rozvracel, podvracel, ničil a bořil. A potom má provést jejich konstrukci, až teprve po té destrukci provádí konstrukci, ale ta je popsána jenom 2 slovesy. Neboli větší pozornost je věnována té destrukci. A nejprve té destrukci, teprve potom ta konstrukce.
To je nesmírně těžký úkol. On je povolán k tomu, aby něco likvidoval, bořil a kazil. Ale současně, aby to, co rozboří, potom taky stavěl. Takhle vypadá povolání Jeremiášovo k úkolu. Hospodin rozhodl, jaký úkol ten prorok bude plnit. Hospodin mu to řekl. Hospodin mu řekl, že se o tom sám rozhodl a jaký ten úkol Jeremiáš bude plnit. Jeremiáš nemá právo v podstatě k tomu zaujmout žádné stanovisko, pouze jediné, a to akceptovat. A Jeremiáš to v podstatě tak činí a potom ten úkol může plnit. To znamená, potom si ho ten Hospodin může použít. On si používá toho člověka, kterého povolává a který se mu oddá. Všimli jste si tam toho? A to je stejné, co slyšíme u Ježíše. Tam jsme si taky řekli, že si povolává člověka, který se mu oddá. Je to Hospodin, kdo si ho povolává do své blízkosti, aby plnil jeho úkoly. My nemůžeme vztahovat Jeremiášova slova na sebe a nemůžeme se identifikovat s Ježíšovou rolí. My nejsme proroci ani mesiáši. Proč teda vůbec ty texty čteme? Jenom proto, abychom jako vzdálení pozorovatelé sledovali, že Ježíš umřel na kříži, anebo abychom jako ještě vzdálenější pozorovatelé sledovali, jak vypadá Hospodinovo povolání proroka? To ne. Kvůli tomu nečteme ta slova. Nemůžeme je vztahovat na sebe, ale současně nejsme v pozici vzdálených pozorovatelů. My ta slova čteme, abychom naslouchali a pochopili, na čem Hospodinu záleží. Na čem mu záleží u člověka, jehož si k sobě povolá? Nebo jak vypadá člověk, který může být povolán Hospodinem? A v tom Jeremiáš i Ježíš jsou oba dva velmi zřetelnými příklady. Na čem tedy Hospodinu záleží, když si povolává člověka, anebo když to řeknu jinak, na čem záleží, aby si Hospodin povolat člověka mohl? Na třech věcech. Na tom, aby ten povolaný nebo ten volaný znal Hospodinovo rozhodnutí, aby ho akceptoval a nevyjadřoval se k tomu. To slyšíme u Jeremiáše. Neříkej, že jsem mládenec. Za druhé, u Jeremiáše slyšíme, že Hospodinu záleží na tom, aby se ty jeho výroky dostaly mimo hranice Izraele, aby to slyšeli lidé, kteří jsou mimo ten boží lid. Vlastně u Ježíše je to podobné. Jo, tam ty Hospodinovy výroky, které ten Ježíš realizuje svým životem, se dostávají za hranice božího lidu v okamžiku, a to jsme si četli, jestli jste to zaregistrovali, v okamžiku, kdy ten voják, který sleduje tu Ježíšovu smrt, prohlásí, to byl boží syn. Všimli jste si tam toho? Když setník viděl, co se stalo, velebil Boha a řekl, tento člověk byl v skutku spravedlivý. Říká Lukáš, u Marka je napsáno, tento byl jistě boží syn. Setník, to je římský voják. To není příslušník židovského vyvoleného národa. Věta, kterou pronesl, znamená, že se ho ta událost tak dotkla, jo? Že rozpozná, díky tomu, co vidí, rozpozná v tom umírajícím člověku spravedlivého nebo božího syna. A jakmile ho rozpozná, tak už je vůči tomu jednání otevřen. V tomto okamžiku se ta zpráva dostala za hranice božího lidu.
protože zasáhla toho vojáka. Zase je tady spojnice mezi Ježíšem a Jeremiášem. A ten třetí důvod, pro který čteme tyto texty a pro který může, nebo ze kterého můžeme pochopit, na čem Hospodinu záleží, je na tom, aby tady byl někdo, komu na Hospodinově mluvení bude záležet. Aby tady byl někdo, kdo bude jako nositel těchto výroků Hospodinu plně k dispozici. Koho se bude moci Hospodin dotýkat, jemuž bude moci vložit svá slova do úst, a pro koho budou Hospodinovi záměry tak důležité, že bude ochoten Hospodinu dát svůj život k dispozici a žít jeho slovem. Tohle to velmi výrazně spojuje oba ty příběhy. Příběh povolání Ježíše i příběh povolání Jeremiáše. Oba dva muži jsou lidé, kterým na Hospodinu záleželo, víc než na sobě. Oba se rozhodli být Bohu plně k dispozici. Oba se rozhodli vzdát se svých představ, svých názorů ve prospěch názorů Hospodinových. Obou se Hospodin dotýkal. Oběma vkládal svá slova do úst. A oba byli ochotni za ty Hospodinovy úkoly položit život, dát se mu k dispozici a žít jeho slovem. Potěšující je, a tohle je víc zdůrazněno u Jeremiáše, že ono v posledu nezáleží na zájmu, ani ochotě, ani na vůli člověka. Nejde o to, jestli se ten člověk rozhodne nebo ne, protože to rozhodnutí učinil předem Hospodin. Hospodin si takového člověka sám vyhlédne a ochotu plnit jeho úkol v něm probouzí a pěstuje tím, že je s ním. Jeremiáš i Ježíš jsou pouze příklady postav, které se tomu úkolu nevzepřeli, postav, které ho vzali, které se Hospodinu nebránili a šli do toho, tam, kde je Hospodin potřebuje. Poselství tedy Ježíšovy smrti, kterou si dneska připomínáme, a poselství povolání proroka Jeremiáše má hodně styčných bodů. A my bychom je mohli shrnout tak, aby vyniklo, že úkoly a hodnoty obou těch postav, Jeremiáše i Ježíše, jsou podobné, ale jsou zcela odlišné od hodnot, které fungují v naší kultuře. Takže já se pokusím úplně na závěr ty hodnoty, které jsou v obou těch textech zdůrazněny, shrnout. A vy už sami z toho poznáte, jak výrazně je to odlišné od hodnot společnosti, v jejímž kontextu žijeme. Vyjádřím to tedy těmito slovesy. Vyslechnout, zakoušet, akceptovat, nediskutovat, neupozorňovat na sebe, nežvanit, nebát se, důvěřovat Bohu a nechat se jim použít neboli odevzdat se. Děkuji vám za pozornost. Já nevím, jestli se k tomu tématu dá nějak diskutovat, ale můžeme se
nad něčím z těchto textů zastavit a ještě to třeba víc promyslet nebo to upřesnit. Já jsem chtěl ten příběh Ježíšův, který je spojen s tou velkopáteční nocí, pojednat jako takové spirituální téma, které nás nemá stavět do pozice smutnících diváků nad tím, že umírá spravedlivý člověk, ale ze kterého máme zaslechnout, že ten člověk tady žije nějakou hodnotou, která je nesmírně důležitá a že této hodnotě ten Bůh přitakal. A ilustroval jsem to tím povoláním proroka Jeremiáše. Kdybychom ale vzali povolání Mojžíše nebo Samuela nebo toho Jonáše, tak bychom došli úplně ke stejnému závěru. Je to v podstatě pořád stejné. A ty hodnoty, které před tím Bohem platí nebo jsou nosné, ty jsou pořád stejné. Tak nevím, jestli vám moje čeština byla srozumitelná. Můžeme se teda spýtat, že vysvítá z toho, že pán Boh dopredu vie, koho, na čo může použít podle tohto. Pán Boh to vedel dopredu, čo Jeremiáš je schopný. A preto to tak naplánoval, aby jsme povedali. A za druhé zase, preci len, on trošku odvrával, hej, tomu Jeremiáš. Hneď to neprijal. Je to tiež. A potom si ja myslím, že ani nerozumel ako človek, ani nevedel, čo ho čaká. Povedme si to tak ako... No určite, áno. Aké veľké dielo nakoniec musel vykonať. Áno. To ani nevedel na začiatku. Ono to vyžaduje určitou míru sebezapření. Ten je, i u toho Ježíše je to sebezapření. Jo? Jeremiáš si nesmí myslet, že je chlapec, tomu Hospodin zakazuje a u Ježíše to sebezapření vidět v té getsemanské modlitbě. Já bych chtěl, aby mě ten kalich minul, ale ať se stane tvoje vůle. Neboli on se vzdává toho svého názoru, toho své, té své potřeby. A že ta, ten strach, který jsme četli u Jeremiáše, neboj se, on tam byl patrně i u toho Ježíše. Když se modlí, že jo, tak... Tam jsme četli, že z něj kanuly ty krůpě a tak dále. Takže skutečně to, co se tady děje, je velmi podobné. Ale, no ano, takhle. Můžu z toho rozumět, že ten Jeremiáš, protože my jsme skončili 10. veršem a v 11. začíná, stalo se ke mně slovo Hospodinovo a vlastně Hospodin slovem tvořil. Jestli si to můžu přeložit, že stalo se ke mně stvoření, to znamená, já jsem teď jiný člověk, protože já slovem můžu rozvracet, odvracet, ničit, bořit, stavět a sázet. To přece člověk sám o sobě nemůže, to může jenom za podpory toho Hospodina. Takže otázka je, nakolik ten Jeremiáš zůstal Jeremiášem a nakolik tím... Ne, ne, ne. Tam je to, že tu moc nemá Jeremiáš, ale to slovo, které do něj Hospodin vkládá. On zůstává pořád Jeremiášem, jo? Ale díky tomu dotknutí se těch rtů nebo těch úst dochází k tomu, že slova, která z Jeremiáše budou vycházet, budou mít tuhletu stvořitelskou moc. Takže v pozadí všeho toho, co se bude dít skrze Jeremiáše, stojí Hospodin, jo, tou mocnou vlivnou postavou není ten Jeremiáš, ale ten Hospodin v pozadí. Jinak to tak je, ano, skutečně se s ním něco stalo a teď ta jeho slova začala mít váhu. Než se Hospodin dotkne těch úst, tak to jsou jenom zvuky, co vychází z člověka, které nemají žádnou váhu. To známe ze svých životů, že naše zvuky žádnou váhu nemají. Ty začnou mít až v okamžiku, kdy jim tu hodnotu dodá Hospodin. Ale to my nemůžeme nějak změnit, nemůžeme hodnotu svých slov zvýšit. Rozumíte? To vůbec není na nás. A u Ježíše to je podobné, protože tam to taky nejsou jenom slova té postavy, která trpí.
Ale ten fakt, že ta postava to vysloví a v těch lidech to zůstane, a my to v tom evangeliu teď čteme, znamená, že ta slova už v okamžiku, kdy je vyslovil, tu hodnotu mají. Kdyby neměla, kdyby Ježíšova slova hodnotu neměla, tak nemáme žádná evangelia. Jo, on je vyslovil, nenapsal to, že jo, to napsali evangelisté, ale napsali to, protože v nich ta slova ulpěla. Takže Velký pátek je doba, při které můžeme si připomínat, kdo to vlastně umřel a jak se choval ten člověk v okamžiku, kdy umíral. To má ještě jeden rozměr, který já jsem tady neotevřel, a to je to, že on je vlastně tím, jak se chová při umírání, tak on je průvodcem těch, kteří umírají. On ukazuje, jak se umírá. To nás nikdo neučí, rozumíte? Z toho máme všichni hrůzu. A na tom Ježíšově je to vidět prostě, jak umírá člověk, který se odevzdává Bohu. Čo je pre nás osobný život. Mm. Napríklad teraz, čo si spomínal, hej, že spôsob umierania. A do akej miery my môžeme vedieť, čo je od Boha pre nás toho slova, alebo čo bolo osobné pre toho človeka. Mm. To je dobrá otázka. V protestantské tradici se tomu říká vnitřní svědectví Ducha Svatého, tomu, o čem teď budu mluvit. My to čteme jenom jako zprávu, která se týká toho proroka. V okamžiku, kdy z té zprávy nás něco osloví, to znamená, kdy se nás to hluboce dotkne, začneme o tom přemýšlet a začneme tomu nějak podřizovat svoje rozhodnutí nebo svoje smyšlení, tehdy můžeme říci, že se nás těmi slovy dotýká Duch Svatý. A tehdy ta slova pro nás mají váhu. Ne v tom smyslu, že bychom se stávali novým Jeremiášem. Ani v tom smyslu, že bychom si teď začali na Jeremiáše hrát. Ale v tom smyslu, že nás těmi slovy Hospodin někam vede k úkolu, který pro nás má připravený. Ale k tomu je třeba ta slova nejprve zaslechnout nebo nechat je na sebe třeba opakovaně působit. Takže tu míru, kdy se to stane, já nedokážu objektivně rozhodnout, protože to skutečně záleží na té vnitřní nastavenosti toho člověka, který těm slovům naslouchá a kterého se mohou dotknout. Ostatně proto jsou v Biblii, že se toho člověka to může dotknout. Jo, 30 let to může číst. 30 let zná to na spaměť. Myslí si, že tomu rozumí. 30 let to s ním nic neudělá a pak může přijít doba, kdy to najednou otočí jeho život zhůru nohama. Najednou se mu v té hlavě něco sepne a od té doby už bude myslet jinak, mluvit jinak a žít jinak. Ale jestli tomu můžeme nějak napomoci, to nevím, pochybuju. Možná jenom tím, že to necháváme na sebe působit nebo že se přitom modlíme. Ale pokud to nastane, tak je to nejcennější, co při četbě písma může nastat. Žádné. To je ale, abych to neskreslil, tak je to na dlouhý povídání.
Ale jenom k tomu řeknu dvě věci. Jo? Svobodná vůle je produkt racionalismu a osvícenství. Jo? Je to vlastně následek vymanění se z vlivu katolické církve. Ten důraz na svobodu přinášejí němečtí luteráni. Ale oni ho přinášejí ne v tom smyslu, že by zdůrazňovali svobodu od Boha, to jest možnost jednat proti Bohu, ale oni přinášejí svobodu od výnosů koncilů a od římskokatolické tradice. Oni řeknou, my nejsme determinováni rozhodnutím jakéhokoliv grémia v římskokatolické církvi, protože jsme odpovědní Bohu. V další generaci se této myšlenky zmocnili racionalisté, kteří se pokoušeli odnáboženštit tu společnost. A to se téměř povedlo v Evropě. Jo? A ty samozřejmě to už doplnili to svobodnou vůlí, která infikovala to křesťanství stejným způsobem, jako v rané církvi infikovala křesťanství gnóze. Jo? A teď my s tím pracujeme, ale ono to v tom křesťanství v podstatě nemá co dělat. To je cizí koncept, se kterým se ani ve starém, ani v novém zákoně nepracuje. To je první myšlenka. Druhá myšlenka. Starý zákon zná člověka nebo skupinu lidí, kteří si žijí podle své vůle. To znamená, kteří mají svobodnou vůli a svou svobodnou vůlí si nechávají určovat svůj život. A těm říká své volník nebo své volníci. V kralické Bibli se jim říká, překládá se to bezbožník, protože když jedná podle své vůle, tak nejedná podle Boží. A tím pádem je bezbožník, to už je interpretace. To je to nejhorší, co může nastat. Svévolník je člověk, který nemá vůbec žádnou budoucnost. To je pleva. V žalmu první máte, svévolníci to jsou plevy. Víte, co jsou to plevy? Ty rozfouká vítr. Konec. Už dál neexistujou. Ten, kdo má nějakou budoucnost, je ten, kdo žije z Hospodinových výroků. To je začátek, to je ten blahoslavený muž. To já nevím. Jestli se už k tomu dopředu nerozhodl za něj Hospodin, protože co my víme, co Hospodin myslí o nás, to ví jenom on sám. My si myslíme, že my se rozhodneme a pak v nějaké slabé chvilce na modlitbě zjistíme, že to vlastně není naše rozhodnutí a že de facto on už dávno předtím, než my jsme se k tomu svobodně rozhodli, už to rozhodl za nás. Ta svobodná vůle podle mého soudu je taková maska pro naši takovou pýchu, bych řekl. Pro snahu nějak si ten svůj názor tam ještě zachovat. Ale ještě řeknu třetí poznámku k tomu. Řekl jsem jenom dvě, ale teď mi napadla třetí. Apoštol Pavel epištole Galackým pronese vyznání víry, které podle mého soudu je vrcholným vyznáním, jenž může křesťan vůbec formulovat. A to vyznání zní, s Kristem jsem ukřižován, živ pak jsem již ne já, živ je ve mně Kristus. Rozumíte? Ten, který je ukřižován, je mrtvý, není živ a mrtvý nemůže být svévolník, nemůže mít svobodnou vůli. Ostatně i Pavlovo rozhodnutí jít za Kristem bylo rozhodnutí toho Krista. A to bylo poměrně drsné rozhodnutí, protože on ho srazí na zem a na tři dny, že jo, myslím tři dny, na tři dny ho zbaví zraku. Žádná racionální, postupná průprava k tomu, aby si to osvojil. Ale ta
Takhle o tom já smýšlím. Nechci říct, že to je to jediné možné. Bratr Rasťo ohlásil, že končíme v 7. A nám se to skoro povedlo. Ale může, samozřejmě, pokud budete mít... To já nevím, tohle. Já té nauce o tom předurčení moc nerozumím. To je zase z jiného tábora, to pochází z tábora reformovaných, že jo, pod Kalvína to ústí a... Možná jo, pro nás je to zkousnutelný tehdy, když to budeme formulovat tak, že ten, kdo to tady řídí, je Hospodin. Jo, že to nejsme my. Protože jediný, kdo to může řídit, kdo je kompetentní k tomu, aby to řídil, nejenom náš soukromý život, ale život naší komunity nebo fungování vůbec celé planety, je Hospodin. Ten, kdo je tvůrce, že jo? Tvůrce nepředal vývoj těch událostí nějakému mechanismu anebo nějaké jiné postavě, aby se na to koukal. To znamená, on to opravdu nějak řídí, akorát my tomu jeho řízení nerozumíme. Nám je to nedostupný. Takže formulovat, že je všechno předurčený, je asi dobrý důraz, který chce vyvážit, jo, ten přílišný důraz na tu svobodnou vůli. Ale je to nešťastně formulováno podle mého soudu. Jo, mně stačí vědět, spokojit se s tím, že to ten Hospodin řídí. Jo, že když se mi děje nějaká nespravedlnost, tak se mám kde dovolat. To znamená, mám se ke komu modlit, komu to říct, od koho očekává, že do toho vstoupí. V této fázi nebo v tomto rozměru bych to viděl. Ale jestli to, jak to Hospodin řídí, jestli to nějak naplánoval, jestli to je všechno determinováno tím jeho plánem, a tak dále, to já nevím. Protože tady pro mě je výstrahou pokračovat té myšlenka koncepci dál, je výstrahou Hospodinu víro, který je psaný u Izajáše. Moje myšlení nejsou jako myšlení vaše. My se snažíme racionálně to nějak zmáknout a ono to nejde, protože tam jsou nějaké limity, které my ani nevíme, že tam jsou a neumíme překročit. Jo? Mně je to ta teorie o tom předurčení trošku podezřelá. Jestli to není nějaká zase racionální snaha dobrat se nějakého mechanismu, podle kterého to funguje. No, přesně tak. Jsem k tomu len dodám, že vlastně, jak takto uvažovali ďalej, jako nechceš, to je vlastně naše logické uvažování. My tak uvažujeme, ale že jsme u Jeremiáša viděli, že Boh odmítal logické uvažování. Ano. Vlastně pokračujeme způsobem, který Bohu může být nepřijatelný. My jsme to asi robili nemali. Ano. Ale my neumíme nic jiného, než logicky uvažovat. To není špatně, že logicky uvažujeme. Jo? My tak musíme uvažovat logicky, akorát nesmíme to svoje logické uvažování přeceňovat anebo brát ty závěry těch logických dedukcí s tou poslední vážností. To je vždycky komické, že jo? Když se člověk začne brát vážně. Svoje logické zmýšlení a
a prijať to Božie. Áno, no presne tak. Presne tak. Presne tak. Áno, áno. Přijmout, že to všechno může být jinak a nechat si do toho tím Pánem Bohem promluvit. Ano. Ježíš, keď si vrával, že můžeme očakávat, že nějak Pán Boh vstupí do našeho života, ale my můžeme třeba aj neočakávat a můžeme se nebát. Ano. Prostě nerozumím tej situácii a možno ostať v tej situácii zaskočený, ako sa vyvinie, a iba stáť. Áno, áno. Aj keď nemáme v sebe ano. To, že chcem mať nádej, ja ju ano. Proste nemám, tak ano. Sa nevytváram. Presne tak. A my to nemusíme, když nás to zaskočí, tak ani to nemusíme umieť racionálne spracovať a nic sa nedieje. Jo, nic sa tým nevyřeší. Stačí, niekdy to stačí jenom vydržať. Že Alžběta nebo Sára, my jsme staré na to mít děti, my přece ani děti mít nemůžeme. Jo? A jak to dneska v uvozovkách zní usměvně v tom, že i tam Bůh ukázal, že to může, že nejsi ani starý, ani mladý, v Božích očích prostě uděláš to, co ten Hospodin v ten okamžik po tobě chce a ten úkol si prostě splníš. Jonáš chtěl umřít, jenom aby nedošel do Ninive a Pán Bůh mu to nedovolil. Jo? Takže já si myslím, že on nehledí na to, jak jsme starší nebo mladí, ale prostě, že teďkom seš pro mě to moje dítě a teď ti svěřuju ten úkol. To je jako když já jako matka dávám poprvé držet nůž svému synovi a hlídám ho opatrně, jestli pořeže to, co má, a ne prsty. Jo? A to by nás mělo těšit, že nás to ten Bůh svěřil. A ne cukat a utíkat před tím, ale to právě ty biblické postavy, které jsem zmínila, jenom ukazují, jaký jsme ve skutečnosti, že se stejně budeme bát, i když si říkáme, nebudeme a poneseme to hrdě, ale stejně se budeme bát a budeme utíkat. Tam zazněla ještě jedna myšlenka, kterou bychom asi tady měli vyzdvihnout. My jsme mluvili pouze o vlivu toho racionálního uvažování, ale ještě tady máme zkušenosti. Zkušenosti vůbec nemusí být forma racionálního uvažování a stejně se jimi necháváme determinovat. Že? To je ta Sára a to je ta, kdo byla ta druhá? Alžběta nebo matka Samuelová. Jo, ta zkušenost říká, že neplodná žena nemůže mít dítě anebo že stará žena nemůže mít dítě. A před Hospodinem tato zkušenost nemá žádnou váhu. Může, když Hospodin rozhodne, může. V tom je naděje. V tom, že to bude tak, jak to chce Hospodin, obrovská naděje. Zejména v naší rozložené době. Že jo? Kdy to vypadá, že to vždycky bude tak, jak to chtějí vládci různí, kteří o sobě nechávají slyšet. Přesně tak. Keď si spomínal tu nádej, že by bolo dobre pripomenúť, ak nádej prinieslo povolanie Jeremiášovo, ak nádej prinieslo povolanie Ježišovo. U toho Ježíše to ešte otevřeme zítra odpoledne. Jo? Protože tam to má pokračování, to není poslední dějství, ta smrt. Že jo? Tam ten člověk, který se tomu Ježíš, ten Ježíš, který se tomu Bohu odevzdal, Otče, do tvých rukou poroučím svého ducha, tak tento člověk je po třech dnech zkříšen, to znamená vrácen do života. To je ta naděje, že prostě Bůh na to reaguje. Bůh se ozve. No, tomuhle člověku se ozve. No a u toho Jeremiáše to má, on pronáší, tam když sledujete to proroctví, tak on mluví a destruuje ten systém, ve kterém je, tak on ho ničí. Rozkládá ho zevnitř úplně. A ty lidi ho vůbec neberou vážně. Jo, on je z toho nesmírně malomyslný.
a pak umře, oni ho dokonce odvlečou a popraví někde, myslím, v Alexandrii. Jenže potom se dostanou do exilu, neboli ono se stane to, co jim ten Jeremiáš ohlašoval, až daleko po jeho smrti. Ti lidé se v tom exilu vrací k tomu Jeremiášovi a díky tomu Jeremiášovi se naučili orientovat v tom exilu, díky tomu Jeremiášovi se naučili jinak myslet a díky tomu Jeremiášovi zvládli tu novou situaci, která je tak těžká, že by ji vůbec zvládnout nemusela, že by ta komunita mohla zaniknout. Takže má to efekt. Jo? To, že ten člověk se k tomu odevzdal, tak ten další vývoj těch událostí ukazuje, že to mělo smysl, že to někoho obohatilo a že tomu de facto ten Hospodin přitakal, že to nenechal padnout. Že to nebylo, jak říkáme v Čechách, mlácení prázdné slámy nebo házení hrachu na stěnu. To máte možná ve Slovensku taky, že jo? Ano? To je, teď si přesně vyhmátla to, co je hlavní problém jakékoliv misie. My jsme pod misií schovali indoktrinaci. To znamená, my sytíme ty lidi nějakým systémem uvažování. A v okamžiku, kdy oni ho prokouknou, anebo nejsou schopni akceptovat, tak mají těžký problémy. Protože misie je de facto to, že já sdílím s tím člověkem svou víru a umožňuju, aby se toho člověka dotkl Bůh. V okamžiku, kdy Bůh se ho dotkne, tak je to řešitelný. Já to žádným systémem, to znamená žádnou odpovědí, neumím vyřešit. Já to můžu říct ještě jinak. Jo? Když já se snažím někomu říct, co znamená být křesťanem, co znamená následovat Krista. A vím přitom, že následovat Krista znamená zapřít sám sebe, vzít svůj kříž a následovat mě a s křížem se jde jenom na Golgotu. A hned další Ježíšův výrok je, kdokoliv by chtěl svou duši zachovat, ten ji ztratí. A kdo by ztratil svou duši pro mě, ten ji zachová. Když tohle vím, a do tohohle toho uvádím člověka, kterému ukazuju na to, co znamená být křesťan, tak ho vyděsím. Protože on v sobě nikdy nenajde vůli k tomu, aby do toho šel. Neboli racionálně neexistuje důvod, jak člověka přesvědčit o tom, že by měl následovat tohohle Krista. Kdyby tady nebyla ta možnost, že Hospodin se toho člověka dotkne a k sobě ho přitáhne. Já nemám možnost to racionálně přesvědčit, že by to měl dělat. Nemůžu mu říct, když se budeš modlit, Hospodin ti určitě pomůže. Hospodin vyslyší tvé modlitby, protože já za Hospodina nemůžu mluvit. Joba taky neslyší. Rozumíte? Já tím jenom chci ilustrovat, že jediné, co můžeme, je s těmi lidmi sdílet to, čemu věříme. A jestli ten Bůh do toho vstoupí, jestli uzná za vhodné přitakat tomu, co my říkáme, učinit to důvěryhodnými v myslích těch lidí, to už je na něm. Jo, já to neumím. Já jsem i jako kazatel jsem tohleto vůbec neuměl jako zpracovat racionálně a těm lidem nějak pomoct, abych je z toho vyvedl. Protože jsem věděl, že bych vnitřně jsem nedůvěřoval svým vlastním argumentům. Protože mě samotného by ty argumenty nepřesvědčily. Není to složitý už. Potom?
Promiň, ještě. Ve Skutkách apoštolů máte ilustraci, že jo? Pán přidával denně k církvi 5000 lidí. Jo? Oni nechodili nikde s nějakýma letáčkama, nějaký kampaně ve stanech nedělali. Oni prostě jenom žili a věřili a modlili se a konali bohoslužby. Lidie, promiň. To si vlastně teraz povedal, co jsem chtěla. Že vlastně celé kresťanstvo vůbec nie je o misii, ale je to možno o sdělání se toho, ako se nás Boh dotkol, možno čiastkovo, trvale, priebežně, jednorázovo. A kdo na to pozerá, tak buď reaguje a čaká, a keď zrovna v tu chvíli sa jeho dotkne, tak on je tým prenášačom dejina kresťanstva asi. Křesťanství je taková infekční nemoc. To se šíří infekcí. Podle mě jsem Lukáš načítal, jako Ježíš poslal učeníků před sebou a tam za to bylo napísané tam, kam sám chcel ísť. A to on si uvedomil, že zmysel misie je len vtedy, ak Ježíš tam má naplánovanú cestu. Takže nebolo úlohou učeníkov ich obrátiť, ale pripraviť na to, že niekto príde ano, podobí. Áno, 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 presne tak. Myslím, tá misia má zmysel, ak viem, že za mnou ano, má prísť pán. Áno, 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 áno. Má to smysl, přesně tak, má to smysl, akorát naše možnosti jsou velmi omezené. Proto měřit kvalitu kazatelova působení anebo kvalitu křesťanského života počtem obrácených lidí je děsivé. To může totiž vypovídat i o tom, že ten kazatel je velmi dobrý manipulátor. Rozumíte? To jsou všechno úskalí. No přesně tak, ano. Ano, může, ano, přesně tak. Že ten Hospodin skrze nás může promluvit, to je ta jediná naděje, že to může udělat. V našich rukách to moc není. Nepriečí sa to trošku príkaz Ježišovmu, keď dával, choďte do sveta, čiňte učeníkov všetky národy a krstite ich. Je to, ano, on na nás klade tento nárok. Jo? Tento nárok patří mezi dalších spoustu nároků, který na nás Ježíš klade a se kterými si my nevíme rady. Třeba, nebude-li vaše spravedlnost větší než spravedlnost zákonníků a farizeů, nikoli nevejdete do království Božího. Tím začne v kázání nahoře. Jenže spravedlnost zákonníků a farizeů je ta největší, jaká je možná. Lepší to dělat nelze. Rozumíte? Opravdu to lepší dělat nelze. Pavel, když se chlubí v epištole Filipenským, čeho všeho dosáhl, tak tím vrcholem je, že se stal farizejem, který pronásledoval církev. To znamená tím nejkvalitnějším člověkem z té lidské stránky a pak přišlo to povolání, že a všechno to šlo do háje. A nebo nebudete-li, to podle mého soudu je jeden z nejhorších výroků, které Ježíš pronesl. Nic tak strašného ve starém zákoně nenajdete. Nebudete-li mít v nenávisti svého otce, matku, bratra, sestru, syna, dceru, nemůžete být mými učedníky. Znáte ten výrok? Ten je tak strašný, že v Čechách překladatelé ekumenického překladu si nedovolili to přeložit do slova. Přeložili to. Napřed to ožužlali a pak to přeložili tak, aby to tak nedráždilo a ten doslovný překlad umístili jenom malinkým drobným písmem do poznámek. To znamená, co tím chci říct, že Ježíšovy nároky jsou velmi silné, podobně jako u bohatého mládence, že jo? Tak to prodej. Dej to chudým,
rozdej to chudým a pak přijď a následuj mě. Všechny tyhle ty nároky mají ten společný jmenovatel, že jsou to takové maximy, které jsou vloženy na člověka a na které člověk nestačí. Protože oni mohou být realizovány jenom tím autorem toho nároku. Člověk prostě na to nemá. Protože to je, rozumíte, z našeho racionálního hlediska je úplně absurdní myslet si, že když začnu nenávidět svoje nejbližší, že se stanu vhodným adeptem pro Boží království. Z hlediska našeho systému se stanu jedině fanatikem. Tohle to je rys fanatika. Nebo charakteristika. Takže pokoušet se o to vlastními silami to realizovat, znamená dostat se někam úplně jinam, než být mám. Ale tyhle ty pokyny prostě spíš jsou formulovány tak, aby člověk si uvědomil, že žije pod nějakým nárokem, ale že ten nárok je tak obrovský, že bez toho Krista naplnění toho nároku nemá. Neboli tento nárok je vlastně nepřímým voláním k tomu, abychom se ptali, co to vlastně po nás chceš. A jestli to máme dělat, tak nám v tom musíš nějak pomáhat. Tohle to se měl zeptat ten bohatý mládenec. On se nezeptá, protože usoudil, že to je úplná blbost. A odešel. Jo, takže patří to sem. Ten pokyn k té misii patří prostě do toho Ježíšova působení. Máme to na sobě jako nárok, ale je to nárok, který nás spíš má přiblížit k němu, než v nás vyvolat nějakou horečnatou náboženskou aktivitu. Si to říkám srozumitelně. Úplně stejný slovo. To je hodně expresivní výraz. Je to tak přesně. Ale tady si právě na tom člověk nejvíc uvědomí, že toho není schopen. Jo, tak jako by mu to srazilo hřebínek úplně. Rozumím. Jak na to máme reagovat? Asi len čakať ako učeníci v Jeruzaleme. Já tomu rozumím takto. Jo? Že by tyto nároky, že mě tyto nároky mají přimět k tomu, abych s tím Bohem začal mluvit. To znamená k modlitbě. To znamená, abych mu řekl, že to narazilo v mém myšlení, že to narazilo na nějaký meze, že si s tím nevím rady. Jo, abych to jakoby vložil do jeho rukou. Abych mu to odevzdal, jak říkal profesor Heller. Abych mu to odevzdal. Nebo abych se jím nechal použít, anebo abych se mu odevzdal já, aby on mohl to skrze mě dělat. Takže já tomu rozumím tak, že mě vlastně tento podnět vede k té komunikaci s Hospodinem. Protože já nemám odvahu se pokoušet ten pokyn k té nenávisti vůbec realizovat. Rozumíte? A stejně tak nemám odvahu se pokoušet realizovat ten pokyn k té vyšší spravedlnosti, než je spravedlnost zákonníků a farizeů, protože nevím ani jak má ta spravedlnost u mě být vyšší. Ale
uznávám, že to nemusí vypadat jako dostatečné a že to může zavánět jakýmsi alibismem. Ale já nevím, jak, co s tím. No jistě. Ano. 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 To pak uskutečnit. Třeba s tou misí. Jo, že toho člověka prostě ten Hospodin podnítí k tomu, aby to udělal a pak už je to na jeho odpovědnosti, že jo, na toho, který ho podnítí. No samozřejmě, samozřejmě. Sám Ježíš mluví o tom, že je potřeba, abychom, že přichází, že u Jana, přichází vám dát nové přikázání, abyste se milovali ve spolek. Jo? To je potřeba mít na paměti. A právě to nás brání tomu, abychom ten verš o té nenávisti se snažili realizovat. Protože bychom tím automaticky se dostali mimo vlastně to silové pole toho Ježíšova působení. Takže veškeré teologické znalosti jsou nám v podstatě k ničemu, pokud nám ten Hospodin nepřijde na pomoc. Ale to určitě, protože to je jako takový hádání se na těch modlitbách, protože když je jedním dechem tatáž osoba řekne milu bližního svého jako sám sebe, a co pak moji rodiče nejsou moji bližní, a pokud toho nedosáhnu, tak nejsem schopna ani milovat Boha. A pak mi řekne to sám, ten samej, nenávidět své rodiče. To právě si myslím, že má vést té diskuse s tím Bohem, protože prostě jsme na holičkách a nevíme, co se s tím počí. A teď si vemte, když na potom začneme uvažovat jinak, jak může být taková postava důvěryhodná, když pronese dva úplně protikladné výroky. Nebudeš-li nenávidět a přikázání nové vám dávám, abyste milovali. Jak to, že takové postavy věříte, když racionálně to není důvěryhodný. No protože ta víra, odpověď zní, protože ta víra není výsledek racionální úvahy. Kdyby víra byla výsledek racionální úvahy, tak samotná četba evangelií nás vyzbrojí k tomu, abychom nevěřili. Víra je výsledek nějakého setkání se s tím Bohem. To znamená nějakého oslovení, které přichází od Pána Boha. To znamená, víra je taky racionálně nepředatelná tím pádem. To jsou další věci. Jo? Mně to nevadí. Půl osmé. Děkuji vám za pozornost, děkuji za pozvání do vašeho sboru a zítra budeme v tom velkopátečním cyklu pokračovat úplně jiným tématem. Dvěma vlastně tématy, úplně jinými.